myslíš, že to otáčel tam? A to je kdo tady ti bílí? Radíme. Kde? Ti bílí, to je kdo? Kdo ti bílí? Ty bílí dresy. To bylo ono. Taky? Že vždycky hráli v červených. To bylo pěkný, pěkná akce. Tady na ty góly tak nezáleží. Tady jde o to, aby ti hruši měli nebo on to otáčí ze zpoždění.
to je na obou stran. Yeah.